Takže vítejte u dalšího podcastu literárního kanálu Na potítku a dneska po dlouhé době tu mám hosta a je to Erik Gilk. A Erik Gilk je literární historik a pedagog, působí jako docent na Olomoucké katedře bohemistiky na Palackého univerzitě a v literárním světě se nejvíc proslavil asi svojí knihou Vítěz i poražený, což je monografie o životě a díle prozaika Ladislava Fuchse. Ale kromě toho se taky řekněme ve volném čase spíš věnuje psaní recenzí nebo literárních kritik. Tak zapomněl jsem něco důležitého? Myslím, že ne, že to bohatě stačí. Výborně. A samozřejmě tady je tu můj bývalý učitel, takže tady nesedím poprvé. I když dřív jsem byl já, komu byly kladeny otázky, dnes to bude obráceně. A my jsme se předběžně domluvili, že nemáme nějaký scénář, ale ta idea je, že bychom se chtěli pokusit vžít do situace, kdy třeba za 20 let budou sedět literární vědci a budou společně psát nebo modelovat dějiny té literární nebo té epochy literární, ve které my dneska žijeme. Takže dejme tomu roky 1989 až 2020. Tak a tady už teda se začnu ptát, protože když modelujeme dějiny literatury, tak obvykle nám v tom pomáhají dějiny, že? Že třeba 20. století máme krásně rozdělené první světovou válkou, druhou válkou, sovětskou invazí. Jak myslíte, že třeba rozdělíme literaturu z naší doby tak, aby tam byla nějaká výrazná hranice? Tušíte? No to je záludná otázka, které jsme se teďka bavili zrovna v pátek s editory, protože jsme si, jak jste říkal sám, z toho 20. století zvykli periodizovat literaturu na základě nějakých společensko-historických nebo dokonce vojenských mezníků. A vlastně bychom měli být rádi, že od roku 89 jako žádný takový neproběhl, ale musíme teď nějak jako přeřadit páky a začít to dělat nějak jinak. Takže asi nápad mě úplně nenapadá. Jednoduché by to bylo samozřejmě dělat po dekádách, ale to by asi k ničemu moc nevedlo. Takže, ale to opravdu ukáže až čas najít nějaký bod, kde začíná se něco měnit, lámat, což je ovšem jako v době té dnešní převládající postmoderny, když někdo by řekl postmoderny, čím dál obtížnější, protože prostě zachytit jako nějaký pohyb estetických norem a hodnot je strašně složité v téhle situaci. Takže jako vodítko na to nemám a jsem zvědav, jak ti budoucí literární historikové, třeba vy nebo nějací naši potomci, mladší studenti, jak k tomu přistoupí. To bude opravdu velký oříšek pro ně. Jasně. Tak třeba v roce 2025 se rozpadne Evropská unie nebo se dobudeme Polsko a vznikne Polsko-Česká republika a uvidíme. Což by možná to bylo tak jako na obtíž, ale jako zatím, pokud bych měl já pokračovat v politické periodizaci, což je samozřejmě naprosto nevhodné a pro literaturu vlastně vnějškové, ale dělali jsme to, tak jediné, co mě jako, co nás napadlo v té diskuzi, tak jenom ale z legrace a s velkým nadhledem je rozdělit to na epochu Havlovskou, Klavzovskou a Zemanovskou. Mm-hmm. Tím samozřejmě absolutně ničeho v literatuře nedosáhneme, ale měli bychom to zase nějaké, je to hloupé, já vím, nějaké vnější ukazatele. Nic by z toho nevzešlo, ale v podstatě, kdybych měl pokračovat periodizaci 20. století, tohle je jediná pomůcka. Možná. Nebo obecně počkat na konec vlády Zemana a tím se nám uzavře ta trojice velká našich polistoprvých politiků. To je pravda. Kdy vlastně jsme měli Zeman, Klaus, Havel, tyhle ty tři osobnosti velké. Ale i tak je to dost dlouhá doba, co? Jak jste říkal, je 30 roků, to je strašně dlouhá doba, jo? To už je skoro 45 až 89, máme krásně rozděleno na čtyři etapy. To je 44 let a teď máme 31, ale máme to nějak rozděleno. Takže to je nepoměr. A když teda pomineme ty, řekněme, společenské nebo politické vlivy, tak z estetického hlediska, jak by se dala klasifikovat literatura po roce 89? Z estetického hlediska, no asi se tam něco měnilo opravdu po tom roce 2000, kdy přestala taková ta, abych to řekl, jako divoké roky postmoderny, kdy opravdu ti jako autoři naprosto najednou postavení před situaci, že můžou opravdu dělat úplně všechno, tak jim postmoderna nějakým způsobem, jako by postmodernismus, hrál do noc krátká a dobře a opravdu se vydávali kde jaké opravdu texty, které podle mě už dnes, nebo možná i s odstupem 5-10 let prostě neobstojí. Takže si myslím, že po tom roce 2000 se to sklidnilo. I trošku vnímám třeba v posledních letech
a to zase asi spíš až po roce 2010, poměrně dost, aspoň v proze, návratu k historické tematice, mm-hmm. což mě jako druhým oborem historika velmi těší, ale opravdu už to není jenom jako hra s tou historií, tak jak to bylo v 90. letech. Tak když o tom mluvíme, máme asi možná první kategorii, kterou bychom mohli použít jako budoucí literární historici, řekněme historická próza. Na co nejčastěji se zaměřují čeští spisovatele, nebo spíš spisovatelky, možná i můžu říct? No, v poslední době ten nárůst spisovatelek je opravdu, je to zajímavá, já nevím, jestli by se na to neměli spíš podívat nějací sociologové, co se s tou aspoň prózou v poezii, tam to asi tak jako výrazné není, ale ta feminizace prózy je fakt jako hodně zajímavý ukaz. Někdo s tím do dneška jako má problémy, protože má dojem, že ta tvorba těch autorek je prostě nadhodnocená, což tak určitě není. Ale rádi se vrací k takovým tématům, která prostě vždycky nějak přitahovala pozornost. Jenomže u těch starších autorů to byla doba, kterou oni sami zažili, to znamená druhá světová válka. Ještě tady ta, nemůžu říct generace, protože to je od Radky Denemarkové, to už dneska víc než, no je to tak, víc než padesátnice, až po nějakou Kateřinu Tučkovou, tak je to hlavně období druhé světové války, ale nejen ten protektorát, to, co tomu předcházelo, to, co následovalo, to znamená odsun a tak dále. Neřekl bych, že tam dochází k nějakému jakoby zásadnímu přehodnocování, že se prostě zamění znaménka, že najednou jsou tady zlí Češi a hodní Němci, nebo hodní odsunutí Němci, to ne. Při Němčím se to ale nějak relativizuje. Pro mě je samozřejmě podstatné, jaké třeba umělecké prostředky oni k tomu používají a jako k čemu jim to slouží. Takové jsou potom výjimky, kdy se někdo třeba vrátí do 19. století, vynikající proza třeba Zuzany Kultánové a August Zimmermann, která opravdu si myslím, že jako je mimořádná autorka, za to dostala cenu Jiřího Ortena. Jsem velmi zvědav, jak se dál bude její tvorba vyvíjet. Zároveň Zuzana Kultánová už je vlastně nastupující generace spisovatelek, stejná generace jako třeba naše olomoucká Lucie Faulerová, jsou obě teďka velice kladně hodnocené začínající prozaičky. A ještě teda mě napadlo, když mluvíme o reflexi druhé světové války, nebo obecně těch problémů mezi Čechy a Němci, zaznamenal jsi nějaký velký rozdíl o tom, jak o tomhle tématu píšou současní pisovatelé a jak o tom psali třeba pamětníci? No, jako, myslím lidi, kteří se třeba prošli koncentračním táborem. Myslím, že lidé, kteří si prošli koncentračním táborem, to je kategorie sama o sobě, protože ta zkušenost je prostě nepřenositelná, ale samozřejmě, že jim chybí ta osobní zkušenost, což asi ve výsledku jedině dobře. Některé zodpovědnější autorky a autoři si prostě k tomu opravdu studují tu jako sekundární literaturu, aby řekněme ten časoprostor se jim podařilo zachytit, co v uvozovkách nejvěrohodněji. Někdo to skutečně používá spíš pro nějaké svoje vlastní účely. Tady bych třeba chtěl připomenout Hanu Androníkovou a Zvuk slunečních hodin, což je sice starší záležitost, ale právě vyšla hned 2001 nebo tak a tam poprvé vlastně autorka použila dokonce Seznam četby odborné, kterou použila, což bylo jako kritika, pořádně nevěděla, jak na to má reagovat, protože to bylo velmi zvláštní. Dneska si myslím, že už by to nikoho nepřekvapilo. Asi ne? Tučková to dělá taky, myslím? Určitě, přesně tak. U Žitkovských bohyň tomu tak je. A mimochodem, že román o Ivanu Blatném, Martin Reiner, autor, básník, tak to je, tím si můžeme vlastně dostat asi k další, nevím, jestli to je žánr, ale druh literatury vlastně na pomezí mezi fikcí a literaturou faktu. Tohle vlastně v 90. letech bylo velké téma, že? A možná taky je to kategorie sama o sobě snad i? Napadají mě třeba Zábranovy deníky a podobný typ literatury. Taková ta jakoby autenticitní, jak ji nazval Aleš Haman. Já si myslím, že tam v těch 90. letech boom tady této literatury spočíval v tom, že většina lidí, kteří prostě neznali nic jiného než oficiální literaturu a neznali nic jiného než ten jako monopolní oficiální výklad dějin marxisticky, heglovsko, řekněme marxisticky, tak najednou mohli být konfrontováni s životními příběhy lidí, kteří stáli úplně někde jinde. Z jejichž osudy se třeba vůbec ani neměli možnost seznámit, vůbec nevěděli, co se jim stalo a tak dále. A najednou tady ty jako osudy těch skutečných lidí, jako byl třeba nejen Zábrana, ale i Václav Černý, jeho paměti a tak dále, se mně zdá, že se jim zdály jako přitažlivější než
než nějaké literární jako postavy, jako smyšlené a možná i neuvěřitelnější a možná tím více to přitahovalo. Ale potom samozřejmě sklouzlo k takovým těm, že každý potom chtěl o sobě psát a už to mělo takovou jako senzacechtivou skandální takovou povahu, každý herec, fotbalista, sportovec a tak dále, což je sice něco jiného, ale tady to, co jste David ale říkal, jak jste připomněl, toho básníka, taky si myslím, že po roce 2010 se to proměňuje, takže najednou tady vznikají něco jako, možná bychom mohli říct, zase životopisné romány. Mm-hmm. Třeba i Němcovi dějiny světla, mm-hmm. od Rtíkolovi a tak dál. Našlo by se takových víc. A když už mluvíme možná o té nadprodukci tohohle typu literatury, té autentické, tak je zajímavé, že Milan Kundera už je sice autor, který po roce 89 spíš asi náleží do francouzské literatury, ale to je přesně to, co tematizuje v Nesmrtelnosti, je ta situace Hemingway, ano. který naříká nad tím, že lidi zajímá jeho životní příběh, ale už jim nečtou ty jeho knížky. Tohle je možná nějaký odraz. Jako by tím Kundera chtěl vysvětlit vlastně, proč sám se tak dlouhá léta skrývá, teď už je to částečné, přece jenom už je to s pominutím stařec, kterému bude za pár týdnů 91 roku, takže už asi trošku má jiné preference, ale vysvětluje vlastně, proč se sám jako zdráhá vystupovat na veřejnosti. Pro mě je ale otázka, jestli to náhodou není kontraproduktivní, jestli tomu nebude naopak. Jestli všichni ti, že lidé se nebudou tázat, právě se nebudou ptát, proč třeba Kundera neměl děti a tak dále, co vlastně skrýval, proč nevystupoval na veřejnosti. Nemyslím si, že to je dobrá taktika z jeho strany. No, ono se to hlavně obrátilo proti němu někde před těmi 10 lety, když byla ta kauza s tím jeho údajným udavačstvím. A to též se vlastně týká třeba i Jarka Nohavici, že? Který taky zásadně mlčí a tím vlastně nejspíš už uškodil sám sobě. Přesně tak. Myslím si, že kdyby tito pánové prostě přiznali díl viny, který je takřka už prokázán, tak prostě přiznají aspoň část té viny. Já myslím, že společnost jim bude schopná, aspoň většinová, prostě nějakým způsobem odpustit. Rozhodně. Na druhou stranu chápu zase i jejich přístup k literatuře, kdy tuším, že Kundera ve svých esejích odkazuje ke středověku, kdy jméno autora nebylo důležité. A my vlastně my jako literární vědci, řekněme strukturalisti, my taky spíš vycházíme z toho přístupu, že vlastně život autora není zas tak důležitý, že si můžeme třeba pomoct jako. No, to je pravda. Samozřejmě nemusíme chodit tak daleko jak Barthes, který prohlásil teda smrt autora, ale dělal jsem několik takových pokusů na semináři, že jsme interpretovali povídku bez znalosti autora. Přestože byla jako poměrně, mně přišlo známá, studenti ji neznali. A došli jsme k naprosto odlišným jakoby závěrům v tom výkladu interpretaci, než když jsem to dělal s druhou skupinou, která to jméno autora znala, takže je na tom hodně pravdy. Jasně. Tohle mimochodem je experiment, který vlastně sahá zpátky do začátku 20. století, do takzvané nové kritiky anglické. Tuším, že první s tím přišel Ivor Armstrong Richards, který přesně, jak říká pan docent, svým studentům dával číst básně, aniž by uvedl jméno autora. A paradoxně se pak dostávali do situace, kdy ty studenti třeba lépe hodnotili nějakého amatéra než Williama Shakespearea. Takže samozřejmě ona je to na jednu stranu i hra z pohledu literárních vědců, že ignorujeme sice ty autory oficiálně, ale neoficiálně si hrabeme v jejich denících a korespondenci a doufáme, že tam najdeme nějaká vysvětlení. A teda mluvili jsme o Kunderovi a na začátku jste zmínil několikrát postmodernismus. Jak moc třeba, nebo obecně zkuste nějak definovat třeba pro mladší posluchače postmodernismus v literatuře, jak se projevuje, protože já vím, že to je tak, že to je všechno a nic, že jo, postmodern, ale... No, ale to není zas tak složité, když nejjednodušší říct, že postmoderna hlásá anything goes, takže máme opravdu všechno povoleno. Ale asi na prvním místě nutno říct, že postmoderna podobně jako, nebo na rozdíl od moderny a avantgardy, neneguje veškerou předchozí literární tradici, ba naopak využívá, dalo by se říct, zneužívá ji. V podstatě využívá vše jako po svém a nepřišla vlastně s ničím novým. De facto využívá, nějak jako řekněme, zbytňuje, možná až někdy tak až do extrému dovádí některé postupy nebo ale jo, umělecké postupy, které většinou přišly s modernou, nejpozději s avantgardou, jako je především intertextualita, to znamená odkazování na nejrůznější texty, protože postmoderní autor je přesvědčen v podstatě oprávněně, že nemůže s ničím originálním přijít, když jeho text je jenom dalším vepisováním do nějakého obrovského inter nebo intratextu.
Potom je to takzvaná, řekněme, metatextovost, to znamená, že kromě toho příběhu, který nám už není dáván jako za realistů, takže že mu máme věřit, že máme propadat té iluzi, že to je pravda, ale že tam vystupuje ten vyprávěč, vystupuje nad ten příběh, zase můžete namítnout, vždyť to přece přišel s tím Bančura s Markétou Lazarovou. Já nemůžu říct, než že tomu tak je, je to tak, ale to je právě ono, že ty kořeny jsou v moderně nebo v avantgardě. A vůbec za vším prostě stojí hra taková nějaká jako ironie, ironická hra. Je to jaký důraz na čtenáře, hra se čtenářem, s nějaké taková hra s tím zklamáním čtenářského očekávání, velmi časté mystifikování a obecně takové jako nějaké jako znevážení té literatury, by se dalo říct. A důraz na svobodu, že si ten spisovatel, ten autor vlastně může v tom textu dělat, co chce. Jasně. Což samozřejmě není pravda, ale je to hra. Já myslím, že je důležité vypíchnout to, co jste říkal, že vlastně postmoderna nepřichází s ničím zásadně novým, že to je celkem zajímavý posun v dějinách literatury, protože ve 20. století jsme neustále měli autoři, kteří se pokoušeli o nějakou revoluci. Vždycky avantgarda vyhlašovala zánik starého umění, potom v 60. letech jsme měli zase experiment literární. Ještě možná bychom mohli zmínit třeba to, že vlastně do v uvozovkách vysoké literatury pronikají vlastně brakové postupy nebo brakové žádky. Přesně tak, určitě. Dokonce jsou věci, jako je estetizace kýče, že to je taková novinka. To se týká samozřejmě i filmu, nejenom literatury. Tam asi ještě víc být jako v tom filmu. Rozhodně. Jestli to měla být teď nějaká udička k těm programům, tak ona ta postmoderna opravdu, aspoň v českém prostředí, jakékoliv pokusy o nějaký, řekněme, manifest nebo deklarování nějaké umělecké skupiny opravdu neguje. Nic takového vlastně, když teda pominu naprosto, nechci říkat marginální, ale svéráznou skupinu surrealistů, kteří si pořád dělají, co chtějí a vydávají časopis Analogon, což je na jednu stranu moc dobře, ale stojí prostě stranou toho dění, tak ta postmoderna jakoby prostě jako všechno semele. Všechno se za rok, za dva vytratí a s proměnutím potom ani pes neštěkne. A tak teda, abychom se vrátili do české literatury, tak postmoderna u nás se vlastně začala objevovat ještě před revolucí, jestli to správně chápu, jako Kratochvil. Určitě jo, bývá to spojováno s Kratochvílem, ale jsou třeba znalci, kterým já se teda moc nepočítám, protože dokáží třeba rozpoznat určité vrstvy postmodernismu třeba v Páralových textech, nebo právě v tom posledním románu Vévodkyně a kuchařka Ladislava Fuchse. Opravdu tam nějaké takové podobnosti jsou, ale toho Fuchse třeba vždycky mystifikace hrála důležitou roli už v 60. letech, takže si myslím, že to je spíš konstantní součást nějaké jeho poetiky. Zásadnější je ten Kratochvil, to je pravda, ale zase je to román, tedy medvědí román, který vlastně vznikal poměrně dlouho, měl problémy s výtím i v samizdatu, protože prostě ti autoři běžní i té jaksi alternativní kultury, redaktoři Vaculík a spol, nebo redaktoři, pokud tak můžu říct, vedoucí samizdatových edic, naprosto nebyli připraveni na něco takového. Vaculík právě naopak stál na tom druhém polu, spíše teda té jako deníkové literatury, čerpající z vlastní zkušenosti. Tohle je zase další věc, jenom odbočím krátce a pak se vrátíme. Že někteří literární vědci nacházejí znaky postmoderny u Čapka už. Dagmar Mocná píše o Hordubalově jako o díle, které má částečně nějaké postmoderní postupy. No, ono to samozřejmě, tohle je ahistorické. Takhle bychom mohli jako podle mě dojít daleko. Já jsem se kdysi vlastně, jsem napsal takový článek o té jako alternativní historické fikci. A vlastně jsem tam jako tvrdil, že v podstatě i Markétu Lazarovou bychom mohli za tu fikci považovat, jenomže nám v tom něco brání. A to je autorův záměr, který to takhle absolutně nemyslel. Takže to si myslím, že je potřeba tady toto právě rozlišovat. Jasně, ty prvky, pokud si je takhle jakoby vyabstrahujeme, jo, řekneme si postmoderna, je to toto, pět rysů, a můžeme jít, mám si, že aj hloubě než do 19. století, nějaký Lawrence Stern a tak dále, tam to určitě všechno bude. Určitě. No, jasně, tady zase otázka, nakolik se máme řídit autorským záměrem. To je pravda, to je fakt, je to kategorie, která je vlastně jakoby nám nedostupná. No. Ale je jasné, že různé prvky různých poetik nacházíme napříč staletím. I ve výtvarném umění, já s oblibou
když jsem ještě učil jakožto doktorant ty své semináře o avantgardě, tak jsem vždycky studentům promítal surrealistické obrazy a mezi ně jsem vpašoval Hieronyma Bosse a Zahradu pozemských slastí a nikomu nepřišlo divné, že to vůbec není surrealismus. To je rozdíl kolik? 400 let? No, přesně tak. Takže. A stejně tak ve filozofii zkrátka, že je spousta autorů, kteří Nietzscheho považují za existencialistu. Mm-hmm. A to tady v literatuře, že jo? Určitě. Jakoby, kdy byl nějak definovaný existencialismus? Ve 40. letech? Myslím, že už ve 30. Mm-hmm. asi. Možná. To slovíčko poprvé padlo. Mm-hmm. Ale jako ta velká díla, jako Sartre, Camus. 60. léta. No, Camus už za války. Mm-hmm. Ale to nevadí. Ale pointa je, že potom třeba Václav Černý, že nacházel opět už prvky z existencialismu u Kafky. Mm-hmm. Nebo dodnes ve světě nachází, považují vlastně vědci literární Kafku za existencialistu. Mm-hmm. A opět najdeme tam spoustu prvků existencialismu. Kniha Vladimíra Papouška Existencialisté, že začíná někdy, jako začíná sledovat stopy existencialismu někdy kolem roku 1910 nebo nejpozději 20. To tady se týká moderny, že? Která už dneska nezačíná s Baudelairem, ale... Zcela jistě ne, no. A to už jsme utekli daleko od současné literatury. Vrátíme se. Potom jsem ještě, když mluvíme o postmoderně, tak mi napadlo, že a teďka opět se jenom ptám, fakt to nevím, ale třeba v souvislosti s výchovou dívek v Čechách od Vivega, ta kniha mě přišla jako takový vlastně pokus o to napsat postmoderní román a takový pokus, který myslím spíš selhal. No, nejsem si úplně jistý tím selháním. Existuje naprosto fundovaná studie našeho bývalého kolegy Petra Hanušky, který o tom píše, jak ten postmodernismus vlastně Vivek v té své knize má. Jo, je to určité Vivekovo jako, řekněme, účtování s tou postmodernou. On vždycky chtěl, nebo asi to už dnes nedělá teda, ale vždycky chtěl svou literaturu dovést někam výš a vlastně on je dobrý řemeslník, to se mu určitě nedá upřít, ale chtěl bych jenom říct, že třeba jakým způsobem Vivek i v této knižce pracuje s intertextualitou. No, on tam s ní pracuje tak, že tam prostě uvede nějaký citát, kterým se tak trošku píří a chlubí, co všechno nezná. A ukáže v tom svém textu nějakou situaci, která vlastně takhle nefunguje. Velmi často tam používá citáty tehdejšího ministra školství a ukazuje, jak on, co by tehdejší učitel na základní škole, jak má třeba opačnou zkušenost. Čili tam ta intertextualita je velice, bych řekl, taková viditelná a nefunguje tam, neslouží tam nějakému jako hlubšímu záměru. Když to třeba srovnám, a to je záměr, proč to srovnávám právě s Topolem, s Jáchymem Topolem, jak pracuje s intertextualitou třeba v Kloktav Dehet a v dalších textech, tak je to je krásně vidět, jak je to vlastně jako inherentní součást jeho poetiky. Něčeho, co chce prostě sdělit tím svým textem. To si myslím, že u toho Vivega je to takové prostě jako vnějškové právě. Já jsem přesně tohle naznačoval, když jsem říkal, že podle mě to je jako není povedený pokus, protože možná jsme ještě nezmínili, že jeden z prvků postmoderní literatury nebo z poznávacích znaků jsou ty vrstvy, že? Že vlastně postmoderní román na povrchu je dílo, které je snadno pochopitelné pro laického čtenáře, ale pod tím se vlastně ukrývají vrstvy, především třeba ty intertextové, že tam jsou odkazy na jiné autory. A je spousta současných autorů, kteří se postmoderně tak nějak hlásí pomocí těch odkazů a zároveň tam chybí ten aspekt té hry, kde čtenář musí mít nějaké zkušenosti, aby ty odkazy nalezl. Přesně. Já teďka třeba jsem se zabýval tvorbu Michela Velbeka, francouzského spisovatele, a on dělá to tež, co Vivek. On cituje, ale tak, že to pochopí úplně každý, ale už tam není ta další vrstva. Rozumím. Jo, takže tam máme prostě šéfredaktorku časopisu pro 12leté a ten časopis se jmenuje Lolita. Nebo tam máme dystopickou budoucnost, kde vládne velká sestra. A teďka je otázka, jestli tohle vůbec ještě je ta postmoderní hra. To už je nějak taková jako hodně povrchní postmoderna. To už opravdu dospělo asi do nějaké fáze, kdy je potřeba si říct, že postmoderna skončila, ale otázka je, jak budeme definovat teda to, co po ní přišlo. Tak se do toho můžeme jako snít. Řekl bych, že v minulé dekádě, pokud přijmeme, že teďka začala nová dekáda, což vlastně není pravda technicky, ale to nevadí. Tak opět já jsem víceméně jenom poučený laik, co se týče české produkce současné, ale díla autorů, jako je třeba Hájíček, spousta dalších, tam vlastně už se dostáváme k tematizaci jako venkova a
tady těch prvků, které trošku připomínají se ty 19. století svým způsobem, ten každodenní příběh lidí na venkově, samozřejmě v moderním hávu. Určitě, no, samozřejmě. Ale není tohle vlastně způsob reakce na postmodernu, návrat k těm tradičnějším formám prezentace příběhu? No, ten hájíček zrovna je sice jako takový signifikantní, jako příznakový případ, na druhou stranu, ono vždycky byl mimo tady tu, pokud můžeme říct, je to nějaké hnutí nebo proud, ta postmoderna. Už v těch jeho prvotinách tam v podstatě z té postmoderny nic nenajdeme. Dlouho vlastně, možná proto celé desetiletí vlastně stál mimo nějaké literární úspěchy a tak a ejhle, po roce 2010 je to literární, jedna literární cena za druhou. Což taky asi o něčem teda svědčí, že opravdu ta zlatá éra té postmoderny, řekněme 90. léta plus nějaké její doznívání v té druhé dekádě, že opravdu nějak skončila a asi lidé touží, nebo lidé, no, čtenáři, kteří ještě dneska snad nějací existují a knížky čtou, což jako vidíme ve vlaku, leckde, knížky se opravdu čtou, ať už opravdu v té klasické tištěné formě, nebo jako e-knihy, nebo si to klidně čtou lidi i v mobilu, jsem se s tím setkal, tak chtějí asi číst jako mnohem jednodušší příběhy a nechtějí si lámat hlavu, na co asi ten autor odkazuje a co tím vlastně chce sdělit. Tím se dostáváme k tomu, tohle není nic nového, že? Vždycky to tak bylo, akorát ty autoři se nějak vyčerpá. Jasně, ty autory jsme zapomněli. Řekl byste, že žánrová literatura, že obecně žánr, žánrovou literaturu považujeme za nějakou nízkou literaturu, obvykle, myslíte třeba detektivku, sci-fi, myslím, fantasy. Přesně tak. Najde se tam i něco hodnotného literárně? Tyhle žánry já teda moc nebo nesleduju, ale spíš tak jako čtu je opravdu jako záměrně, abych si od nich jako odpočal od té, řekněme, vysoké literatury. Takže nějaké takové ve mně asi vnitřní rozlišování pořád bude, ale přináší mě to kolikrát mnohem větší radost z té četby, se teda přiznám, a někdy u toho cítím i takovou, jako, musím říct, nějaký takový fyzický jako prožitek té četby, což je někdy u těch úmorných jako rádoby estetických záležitostí dost chybí, nebo je spousta autorů, kteří prostě se předvádí, opravdu sebe prezentují, jakoby opravdu se skoro až prodávali. Teď musím teda zmínit román, to není žádné tajemství, na který jsem napsal hodně negativní recenzi, a to je Jsou možnosti milostného románu Jana Němce, který mě teda oproti Dějinám světla vynikající proze hodně zklamal. Já jsem se ptal, protože detektivka tradičně, tam jsme jako nacházeli hodnotná díla, ať už to bylo Chesterton, Čapek, konec konců, Škvorecký. Ale třeba v těch dalších žánrech, které jsou dneska nejpopulárnější, ono z nějakého důvodu se tomu říká young adult, tomu, tomu všemu, ale obvykle to je sci-fi a fantasy. Ano, přesně tak. Ale zároveň třeba ve světě už se objevují autoři, kteří píšou třeba i hodnotná fantasy. Nevím, jestli znáte Sapkovského. Sapkovského znám samozřejmě. No. Stejně jako si myslím, že Haruki Murakami v podstatě píše. Je vyloženě na takové tenké hraně mezi takovou vážnou literaturou, která nějak mapuje soudobou japonskou společnost, spíš takovou nějakou krizi jedince, a zároveň tam vždycky má nějaké jako prvky fantastiky. Já si myslím, že to jako propojuje podle mě opravdu velmi přitažlivě. A teda vím, že tohle není váš obor, ale na české scéně najde si nějaké postmoderní fantasy, jako je Zaklínač? No, mám tady jednoho autora, který má takové jako zvláštní jméno. On se jmenuje Bandžuch. Teď si nevzpomínám na to křestní jméno. To pak když tak dohledáme, jo. A ten píše, ten se orientuje, on sám je vystudovaný historik a píše podle mě skvělé takové jako prózy zasazené do první republiky nebo do tady tohoto období, a vždycky tam jako je nějaký fantastický prvek, který ale jako vůbec nemění charakter té doby. On opravdu vychází z toho fundovaného poznání té doby, a co si myslím, že ten Sapkovský dělá taky třeba v té husické trilogii. Jo? Tam opravdu, jestli ten autor to bere vážně, fantastiky, napíše historickou fantasy a zakomponuje do toho nějaký nadpřirozený prvek, tak jakoby tím víc musí mít tu dobu nastudovanou, aby bychom tomu všemu věřili. Jasně. Ano, tady potom bychom se mohli možná vzít, i když to je určené středoškolákům, ale vzít se na pomoc třeba Lubomíra Doležela a jeho fikční světy. Protože je rozdíl mezi tím hybridním fikčním světem, kde nám do toho víceméně skutečného světa vstoupí nějaký prvek nadpřirozený. A potom jsou ty světy fantasy literatury, které jsou kompletně smyšlené. A
to, když mluvíte o husické trilogii Sapkovského, tak to je spíš ten případ toho hybridního fikčního světa. To je historické, ne? Vlastně. Historické. Zatímco třeba ten jeho Zaklínáč, to už se řadí do takové té linie jako Tolkienovské. Magie a meče. Fantasy, magie a meče. Jo, to je ten termín. Celý smyšlený svět. A právě že Lubomír Doležel tenhle žánr úplně kompletně odsoudil vlastně bez toho, aniž by si ho přečetl, což byla tenkrát taková malá aféra, když mu vyšla Heterokosmika. Jasně. A to mě připomíná, teďka už teda hodně asociační metoda, ale když mluvíme o těch částečně nějakých hybridních světech, magický realismus a Michal Ajvaz, nedávno jsem se zamýšlel nad tím, jestli v případě Ajvaze vlastně můžeme mluvit o magickém realismu, i když je tam samozřejmě patrná ta inspirace Borgesem. No, jako já bych se toho termínu snažil vyvarovat, protože on je podle mě až příliš vázán na tu jednu konkrétní oblast té iberoamerické literatury. Pro mě je to jako termín, který je spjat s touhle oblastí a myslím si, že jako přenášet do Evropy úplně není jako na místě. Na druhou stranu je pravda, že dělá to, co dělá Borges, co dělá Marquez a tak dále, ale není jediný, dělá to třeba Jiří Kratochvíla, Daniela Hodrová, to znamená, že do nějakého našeho velmi dobře známého světa tady a teď. My můžeme opravdu ty postavy sledovat s plánkem Prahy, případně Brna, u Kratochvíla na mapě, prstem na mapě nebo na plánku toho města, zakomponují nějaký prvek, jakoby nechtěli uznat nějakou hranici. Třeba u té Hodrové neexistuje hranice mezi světem živých a mrtvých. U Ajvaze vedle lidí máme zvířata. Kratochvíla jsou zase lidé, kteří metamorfují, proměňují se ve zvířata a naopak. Jo, takže já bych, pokud bych mohl nějakým způsobem vlastně zachovat, řekněme, ten charakter té poetiky a zároveň jako použít nějaký synonymický výraz, já bych třeba použil fantastický realismus. Je to takové jako elegantní, možná to jenom termín navíc, ale přijde mně dobré se vyhnout tomu magický realismus, což už je prostě pevně daný takový rámec nějaký. A zrovna toho Ajvaze, tam už to slovo realismus mi přijde nadbytečné. No, to je pravda, i když asi bychom měli jeho knížky poměřovat počtem stran, tak už se blíží takovým realistickým kronikám. To je taky pravda. To je pravda, teď si z toho dám trošku legraci, ale no, je to fakt, no, ale zase je to vždycky nějaká jako současná práce, ještě neznamená, že to je automaticky realistické, ale nějak se to už jako vžilo. Já nejsem rozhodně nějaký jako zastánce toho, že bych musel mluvit o Ajvazovi jako o nějakém, ať už jakémkoliv realistovi. Jo. Jeho poetika je velice svébytná, mám toho autora velmi rád, když teda se přiznám, že tu poslední knížku, která je nejtlustší města, jsem zatím ještě nečetl, ale mám ji doma, moc na ní těším. No. Já osobně u Ajvaze, mě to baví míň a míň literatura, že druhé město to mě pohltilo a potom už se dostávám k Lucemburské zahradě a už mě to připadá. Rozumím. Ale to je subjektivní názor. Jenom podle všeho, jak jsem četl recenze na ta města, Lucemburská zahrada byla trošku, řekněme, jakousi odbočkou z té jeho poetiky. Města se asi vrací k tomu, ale je pravda, že je to čím dál víc stran a je to takové možná čím dál víc dobrodružnější a víc explicitnější. Zůstává tam málo prostoru pro fantazii a představivost čtenářovů. Autor se vybije, protože jeho fantazie je opravdu až jako neuvěřitelná, ale mezi řádky tam toho zbývá čím dál méně. Tam ještě zajímavé, pokud teda vymezíme magický realismus čistě prostorově, řekněme ta Latinská Amerika. Někteří kritici taky uvádějí spíš obecně prostředí postkoloniálního světa. Takže třeba i Salman Rushdie se občas řadí k magickému realismu. Z příběhy z Indie. Ale třeba Zlatý věk od Ajvaze, tam bychom vlastně mohli i to je pravda. Ale taky fiktivní cestopis, že jo? Takže, no to mě nenapadlo, tam by to opravdu sedělo, ale já jsem díval jsem se, nečetl jsem celé, ale opravdu jako uznávané monografie o magickém realismu, když se teda zmínil toho Borgese, protože Ajvaz má i knížku o Borgesovi, je to takové vyznání, o konfese, tak běžné knihy o magickém realismu Borges se nepovažují za magického realista. Takže tam potom jsme v úzkých. Ostatně tuším, že Marquez snad i říkal, že on sám není magický. A oni by se asi neradě všichni do toho počítali, protože samozřejmě každý autor vždycky nějakou přihrádku, originální autory vždycky nějak přesáhne, takže autoři málo kdy od avantgardy se budou hlásit k nějakému společnému programu.
A jsme zpátky u autorské intence, kde třeba mluvili jsme o existencialismu. Camus i Sartre se odmítali nazývat existencialisty. Tuším, že Camus říkal, že není ani filozof. Dokonce. Nebo obecně filozofové strašně rádi prohlašují, že nejsou filozofové. Ano, to je pravda. Ale jako, nakolik jim to máme věřit, nakolik je to pouze, těžko říct. Ale dobře, opět teď mě napadla další odbočka. My jsme se před natáčením bavili o tom, že pan docent je spíš přes prózu, já spíš přes poezii, takže si můžeme doplňovat. Asi největší nějaká událost v porevoluční poezii v Čechách byl ten nástup té tzv. Angažované poezie. No, autoři jako Adam Borzič nebo Jan Těsnohlídek přišli, dokonce i vytvořili skupinu uměleckou Fantazia, i když to pak zanikla krátce potom, ale přišli s požadavkem na to, aby se poezie angažovala vlastně i nějak v politice nebo v sociálním světě, dejme tomu, ve společnosti. V próze tyhle tendence otiskly si nějak výrazněji? Skoro vůbec. Ono se do toho nějak zapojil ten právě Jan Němec, redaktor toho Hosta, ale musím říct, že já si myslím, že to je spíš jako opravdu reakce nutná ze strany té poezie, která se chtě nechtě čím dál víc uzavírá do určitého geta. Prostě kolik dneska vychází, kolik je prostě náklad sbírky 300 kusů třeba. To znamená, kdo si to koupí, se stane jako součástí nějaké skoro až komunity. Když to proza se prostě víc recenzuje, více o ní mluví, je snadno pochopitelná mnohem větší části čtenářů, tak si myslím, že je asi logické, že v proze nic takového v podstatě nebylo potřeba, aby vlastně vzniklo. Možná mluvil jste předtím v souvislosti s tou žánrovou literaturou o tom, že spousta současných prozaiků vlastně už to přehání s tou komplikovaností. Já sám jsem zmiňoval nedávno, že s Topolem mám problém, že fakt se s tím trápím, když to čtu. Současná poezie bych řekl, že má, že to ještě znásobené tenhle problém. V současné poezii už vážně si každý může najít, co chce a úplně jsme vlastně rezignovali na nějaká formální pravidla. Píšeme volným veršem, který ale vlastně... Není žádný verš. Není žádný verš, jo, protože i volný verš má nějaká pravidla, když se podíváte na to Karabřezinu. Ale že tady trošku na to už současná poezie dojíždí. A na druhou stranu třeba právě ten Těsnohlídek ve své době byl vlastně populární český básník. Což už skoro jako oxymoron. Obrážel neskutečně množství autorských čtení, tady v Olomouci byl několikrát také, takže opravdu je to tak. No. A zajímavé, co on udělal, že tu svoji poezii, aspoň ty první sbírky, Rakovina, Násil bez předsudků, že úplně osekal o všechny literární prostředky, tam nejsou metafory, jo, a prostě jenom... Taký zvláštní totální realismus, no, zvláštní se to tak dalo jako přenést. Zajímavé bylo i vlastně reakce, jak se lišily, že časopis Tvar má tu rubriku dvakrát, kdy třeba dva recenzenti se vyjádří o stejné knížce a když vyšla prvotina Těsnohlídku a Násilí bez předsudků, první recenze chtěla nominaci na Ortenovu cenu a druhá recenze tu úplně zagubala, že to nemělo vidět. Takže to myslím navíc vydával ve svém vlastním nakladatelství, pokud se nemýlím. To nevím, já myslím, že to JT založil až později. Později, asi později. Ale nevím, jak to bylo. On tenkrát ještě hodně se v tomhle angažoval, teď mi vypadlo jméno, dělal Psí víno, tuším Opavák, ale... Vojtěch Kučera ne, ten je nezdalo si, že? A to nevadí, to není důležité. Jenom teda jsem se chtěl zeptat... Víc Líva? Jo, možná. A na Brňák zase pro změnu, nevadí. Ne, jenom jsem se chtěl zeptat původně teda na tu prózu. Říkáte, že se tam jako neprojevilo. Zase zpátky k Vývegovi, neudělal on taky něco ve smyslu angažované prózy? Jestli to Mráz přichází z Hradu? Ne? No tak tohle by jako být mohlo, když to se s tím časově nezhoduje, to bylo už jako trošku dřív, se mi zdá. Já se přiznám, jsem ty knížky nečetl, ne protože bych jako Vývega nějak bytostně, jakožto nějaký svrchovaný akademik odmítal, ale mám prostě dojem, nebo ne dojem, mě ty jeho knížky už vůbec nic nového neříkají. Myslím, poslední knížky, které stojí za to, jsou ještě Vybíjená, Anděle všedního dne, pak to šlo velmi rychle z kopce, že pak přišla ten problém s tou prasklou autou a od té doby je to ještě, si myslím, úplně zase jiné. Takže jako nečetl jsem to, ale mně se zdá, že to byla taková nějaká snaha. Mně se zdá, že tohle spíš jako funguje nějakým způsobem, ty prózy o té mafii. A teď jsem si to ověřil, celkem fungují na Slovensku. Tam jich je hodně, je pravda, že tam ta mafie asi bude mít jaksi mnohem tuší kořínky, jak se ukázalo. Nejen při tom atentátu, nebo při tom zastřelení toho novináře. Takže se mně zdá, že to je spíš tak jako typičtější pro tu slovenskou literaturu a
tady řeknu takovou odbočku, tam vůbec nemusíte nahrávat, ale já jsem, když vyšla právě ta druhá knížka, teď nevím, jestli se jmenovala, jak jste říkal, Vidavide, tak já jsem byl zrovna ten den, kdy to mělo vyjít, bylo to strašně oznamováno dlouho dopředu, myslím, že mu to ještě vydávalo druhé město Martina Pluháčka Reinera. Ten den to bylo skutečně na Slovensku v knihkupectvích a lidé se tam o to pomalu prali. Mm-hmm. Což je pro mě úplně šokující, nebo ne šokující, ale vidím ten rozdíl proti slovenské literatuře, kde u nás o ní není takřka žádný zájem a skoro všechno už se musí do češtiny překládat. Mm-hmm. Tam funguje, jdete do knihkupectví, máte speciální oddělení vedle světové a slovenské prozy nebo literatury českou a je tam skoro stejný výběr a to moc nepřeháním současné, hlavně české prozy, jako u nás. Mm. No a tohle je zajímavý problém, Tady se možná ukáže, že už jsme od sebe asi půl generace vzdálení. Je to dlouho. Ale přece já už jsem mileniál, jak se dneska říká, a vlastně neznám vůbec slovenskou literaturu. A to ani teda tu starší. No, samozřejmě to 19. století, které máme společné, jistě to jsme se učili. Ano. Ale no přesně jak říkáte, nejenom, že jsme se to už ani neučili, ale zároveň, když se otevřete jakýkoliv časopis literární, ať je to Tvár, ať je to Host, přesně tak. Tak už vlastně ta slovenská literatura tam není. Mm-hmm. Přitom třeba i náš Lubomír Machala, jeden z učitelů na naší katedře, přece jenom ten vlastně se věnuje dlouhodobě slovenské literatuře a myslím, že tam překládá nachází, taky dokonce, no. Že tam nachází spoustu zajímavých jevů, ale nikdo to v Čechách nezná, no. Ale dobře, to už by bylo zase ještě další téma, slovenská literatura. Teď to bude bulvární, když tak to vystřihnu. Ale zmínili jsme Vívega a já vím, že nemáme křišťálovou kouli, ale myslíte si, že teda řekněme, že ten rok 2050, že Vívek bude mít nějakou výraznější roli v téhle epoše, nebo se o něm napíše, že napsal báječná léta pod psa a potom už psal jenom průměrné texty? Já si myslím, že přinejmenším bude řeč o dekádě 90. let, že tam prostě nelze ho pominout, protože ať už ta literární hodnota jeho textu je jakákoliv, tak on velmi zvláštním způsobem, a tak to přesně pojmenoval Jan Jandourek, který kdysi taky psal a je hlavně sociolog, že Vívek je typem autora takového jako až sociologického psaní. Že, a přirovnává to tam velmi trefně třeba k Dickinsovi nebo k Balzakovi. Hmm. Když dneska i historik chce poznat život Londýna nebo Paříže 30. a 40. let, vezme si Balzakovy romány. Takže ta jako hodnota se asi promění, už nebude estetická, ne, nebo nebude umělecká a bude spíš, řekněme, nějaká jako referenční, bude prostě, řekněme, jako svědectví, ale on skutečně v těch svých prózách zachycuje jevy, které byly pro společnost 90. let naprosto typické. Málo kdy to u autorů najdeme v takové koncentrované podobě, takže jako spíš jako nějaký dokument, až bych řekl literární, určitě ano. Ať už s tím souhlasíme nebo ne. Kdybych byl bulvární novinář a kdyby o literaturu byl takový zájem, tak bych udělal titulek. Podle Gilka je Vívek na stejné úrovni jako Dickens a Balzac. No, tak to vlastně vyznělo, tak to bych možná i dostával měsíčně nějaké tantiemy od Vivega, ale prosím, Davide, nedělejte to, já mě nestojím. To je jasné. Hlavně, jak říkám, i když konec konců i vlastně pro bulvární tisk je Vívek přitažlivý svým způsobem. Za druhou stranu, kolik vycházel ten Dickens a Balzac v jakých obrovských nákladech, jo? Takže aspoň tou čtivostí to srovnatelné možná je. Ono samozřejmě mluvit dneska o tom, že literatura je na tom špatně, jako jak by nebyla. Že? To je stará písnička. To je stará písnička, no. Když prostě, když vidíte ta čísla z první republiky, kolik se prodávalo nejenom knih, ale třeba i literárních časopisů. Přesně tak. Jaká byla obrovská konkurence. Mm. Hlavně i v tom těch denících, jak velké místo bylo věnováno kultuře a literatuře obzvlášť, to by člověk zaplakal. No. Mm. A zajímavé je vlastně ta třeba poezie, jestli zkrátka se to už stane jenom nějakým reliktem minulosti, nebo třeba, jo, že v jiných kulturách třeba jsem si všiml, tak poezie přece jenom má trošku ještě lepší postavení. Má. Především v arabském světě, ale třeba i Němci a Rakušani mají ty své městské básníky. Opět nevím, na jaké to je úrovni, jak jsem se tím nezabýval. Ale přijde mě v současné době, když vidíme nějakou básničku na nějakém, jakoby, jak to říct, viditelnějším místě, mimo nějaké ty vlastní náklady v knihkupectvích, tak je to taková nějaká ta amatérská poezie, právě třeba napadá mi klasický případ nějaké radniční zpravodaje, které vyhlásí soutěž o nejlepší básni o vašem rodném městě. Ano, ano. Což
potom, když to asi vidí čtenář, tak se také mu dokáže z toho. To je ještě nižší než nějaká regionální úroveň. No, potom, jasně, že? No, to už připomíná nějaké ty obrozenské pokusy. Ano, ano. Lajky, amatéry. No, dobře. Natáčíme už 3/4 hodiny. Mm-hmm. Myslím, že to můžeme pomalu tady uzavřít. To ještě nějakou kapitální otázku. Ještě nějakou zásadní otázku měl bych. Vrátíme se na začátek. Mm-hmm. Myslíte, že třeba ta genderová charakteristika, že bude v budoucnu hrát roli, že třeba budeme mluvit o kategorie české spisovatelky po roce 89? Nebo nějaké ženské psaní podle vás je kategorie, kterou nepotřebujeme? No, tak tím se asi taky u někoho teďka moc teďka nezavdám, nebo možná si s někým naopak zavdám, ale já bych se tomu hrozně rád vyhýbal, protože už tím, že to takhle budeme vlastně brát, tak se mně zdá, že jako ti představitelé té bílé mužské většiny vlastně, tím už vlastně dopředu vlastně říkáme, že to takzvané ženské psaní se nějak liší a že teda jako pořád jako by ty ženy se musely nějak emancipovat. Teď už teda nějak jsou, ale pořád jako bychom vnímali to skrz prsty. Pokud bychom chtěli o něčem takovém mluvit, tak prosím, ať se nejprve charakterizuje, co to je mužské psaní, což nikdo nikdy neudělal. A potom to můžeme začít nějak srovnávat. Ale to, že prostě ženy ve své většině něco vnímají spíše emotivně nebo emočně, citově, a muži spíše racionálně, to se v podstatě nikdy nezmění, byť to podle mě jeden velký předsudek, ale jako podle mě to jako k ničemu dobré není. Pokud, zvlášť pokud jako ten gender není nějak v té proze nebo v tom textu tematizován. Myslím si, že to není, že nám to nějak k výkladu toho díla, k nějaké interpretaci, ale ani k nějakému, řekněme, v budoucnu uspořádání toho literárního materiálu jako moc nepomůže. Zajímavé je, že přitom ale tenhle přístup zároveň většinou propagují ženské literární kritičky. Ať už je to Ellen Chovatrová nebo další, které přicházejí právě s těmi reinterpretacemi klasických děl na základě genderu. No, ale opět, to je možná jenom módní záležitost v dnešní době a zapomeneme se na to. Myslím, že už to možná jako není ani na pořadu dne, tak jak to bylo ještě před 20 u nás lety. Nevím, co sleduju na západě, třeba tu západě scénu, tak tam ano, a kromě toho se ještě začínají přidávat další kategorie jako queer. Queer studies, animal studies a tak dál. No, to mě zajímalo, jak... Není to fakt jenom moda? Dospěje se nějakým závěrům, nebo vykutá se něco nového v literární vědě na základě těchto přístupů? Nevím, těžko říct. Myslím, že ta Foucaultovská idea o té, že všechno je sociální konstrukt, že se teprve ukáže, jestli na tom něco je nebo ne. Ale připadá mi minimálně západní svět, že tímhle směrem teďka je hodně orientovaný. A mám taky dojem, že většinou tyhle trendy se do Česka dostávají až opožděně a že nás to možná teprve čeká, tato diskuze. Že dneska ještě jenom přeci jenom ta literární scéna teoretická, tam dominuje ta generace, řekněme, starší než jsme i my dva. A že možná, to samozřejmě. Že možná to ještě téma jednoho dne bude. Ale... To už by asi bylo téma na rozhovor s nějakým feministou nebo feministou. To určitě, tím já nejsem, přestože jsem řekl to, co jsem řekl. Dobrá, děkuji. Rád se zase někdy uvidíme. Určitě.